Čau lidi, my vás tady s Lukinem vítáme u pokračování naší kariéry za tým Manchester United. Čest. A v dnešním videu nás čeká zápas proti týmu Nottingham Forest v anglické Premier League a po minulém neúspěšném utkání Lukine proti týmu Liverpool, kde si nás hráč fotbalista Darwin Núñez namazal přímo na chleba a dal nám 4-gólový vlastně debakl. Tak dnes si pokusíme si spravit tu naší chuť proti týmu Nottingham Forest, který je v tabulce Lukine, ale když se na to podíváme, na jedné z předních příček. Takže ještě vlastně před námi. Je před námi a my asi Luky na to nebudeme zdržovat, máme, nebo ještě jsme chtěli udělat jednu věc. Přišla nám tady nabídka od jednoho reprezentačního týmu a je to Chorvatsko, kde hraje jeden náš fotbalista Luka Modrič, kterého jsme přivedli, takže my odpovíme na vaší nabídku, anebo víš co Lukine, necháme to našim fanouškům. Necháme to na nich, jestli máme přijmout tady tu nabídku, aby jsme trénovali chorvatský fotbalový tým, a pokud nám napíšete, že to máme trénovat, tak to uděláme, a pokud ne, tak budeme třeba trénovat Českou republiku, takže zatím budeme jenom váhat a ozveme se jim podle vaší zpětní vlastně vazby. Teď tedy, Lukine, se pustíme do toho zápasu proti týmu Nottingham Forest, kde, pokud si jsem dobře vědom, tak by měl hrát mladý anglický záložník Morgan Gibbs-White. Lukine, cvakni se, aby si mohl hrát se mnou. Ať to vyhrám dneska. Tak, ať to vyhrajeme, ať si spravíme tu chuť. Takže teď už jenom změnit tedy formace. Nebo ukážeme vám, co jsme udělali. Vrátili jsme se k původní sestavě 4 obránců místo těch 3. Takže Luke Shaw se posune zase na levého obránce. Pak klasicky Luka Modrič a Bruno Fernandes jako ofenzivní záložníci. Casemiro zůstane defenzivní. A bráně opět Manuel Neuer. Manuel Neuer, protože po minulém... neuspokojím výkon od Davida De Gea. Necháme ho kapku oddychnout. Necháme ho kapku oddychnout. A Lukine, já jenom ještě teda podotknu, než se nám načte tady ten zápas, tak jsem chtěl říci takovou zajímavost, že golman Realu Madrid Thibaut Courtois, belgický brankář, si natrhnul vazy na levém koleni a tím pádem bude mimo po dobu, asi se předpokládá 8 měsíců, což je vlastně dost těžké, protože Lukine, Real Madrid má náhradního golmana ukrajinského Andreje Lunina, který zatím nepředvádí tak dobré výkony, a spekuluje se, že Real Madrid převede právě Davida De Gea, který v Manchester United skončil. A co se týče Manuela Neuera, Lukine, tak ten po jeho minulém zranění, které si minulý rok způsobil na lyžích, tak měl operaci, kdy mu vyndávali šrouby taky z jeho nohy, kterou měl zlomenou. A Lukine, taky Bayern tady přišel u svého golmana kvůli zranění. Nikdo neví, kdy se Manuel Neuer znovu postaví do branky a bude začínat Bundesliga, bude začínat španělská liga, nějaké poháry. Takže dva dobří golmani, Manuel Neuer a David De Gea, pardon, Thibaut Courtois a Manuel Neuer, jsou teď mimo. Tak uvidíme, jak si ty kluboví kluby s tím poradí, že jo? Koho tam vlastně postaví? Přesně tak. A Lukine, David De Gea, jelikož skončil v Manchester United, tak právě je na pozici volných hráčů. Takže je dost možné, že tedy nastoupí do Realu Madrid, ale my už se pojďme věnovat do tomuto zápasu proti týmu Nottingham Forest. A Lukine, je to tu, u míče je právě Morgan Gibbs-White, který, doufám, že to nebude Lukine proti Liverpoolu Darwin Núñez, který si nás tam, jak jsem říkal na začátku, mazal na chleba. Teď to je Luke Shaw, ten hledá krásným pasem Marcusa Rashforda. Lukine, seš tam někde, teď to je nahrávka, střílej! Bylo to úplně někam mimo, ale... šance malá tam byla. A Lukine, pokud se nepletu, v brance Nottingham Forest je na vás. Bude to Keylor Navas, golman z Kostariky, který chytal na mistrovství světa 2014 v Brazílii a hrál i za Real Madrid. Co myslíš, Lukine, je to Keylor Navas? Nevím, je to možný, budu ti věřit v tomhle. Jo, já si myslím, že to bude Keylor Navas, jiného golmana Navas se neznám. U míče teď Rui Diaz. Ten si hledá nějakou šanci Diallo, ale výborně se vrátil Kyle Walker. Já jsem jinak červený ukazatel, Lukine modrej. Tak kdybyste se divili, proč ten modrý ukazatel hraje tak špatně, tak to je Lukin. Tak to dostaneš přes papulu. A teď pozor na Diala, který si znovu nabíhá a Mamo. Walker se musí vracet rychlou rychlostí a perfektní zákrok od našeho pravého obránce Kyle Walkera, které jsme přivedli z Manchesteru City. A teď budou hráči Nottingham Forest rozehrávat první rohový kop tohoto utkání a uvidíme, jak se jim bude dařit, protože na ty rohy, Lukine, zatím dostáváme docela dost gólů od začátku Premier League. To byl bráně De Gea, že jo? To byl bráně De Gea, ale nemůžeme spolehat na Manuela Neuera, Lukine, že nám všechno vychytá. U míče je teď Luka Modrič a ten, Lukine, posílej do běhu! Pojď na druhou stranu běž! Pozdě, běž si sám! Modrič v šanci! Lukine, ty seš ale... Říkal jsem ti, běž na druhou stranu.
Co děláš? Nevím, opět se koupil půl joystick, to není možný. Tak. My se omlouváme, Lukinovi se zase vypnuly baterky, ale teď už jsme jsou nabité. A Keylor Navas znovu rozehrával výkopem od své branky, teď to je Rui Diaz a takový jeho Milan Škriňar, slovenský obránce, ale tady to vypadá nebezpečně, Luky nehrajeme velmi, myslím si, že špatně, ale měli jsme dvě šance, ty teď s tím Modričem, a nevím, na co jsem tam čekal, že jsi mě tam s Modričem nenahrál. Já jsem chtěl, abys přišel na druhou stranu, aby jsme šli 2-1. No, ale kdybys mi tam dal pas do běhu, tak bys jsem běžel sám. Jedno. Nicméně ještě chci podotknout, že na pravém křídelním útočníkovi máme Antonio Marciala, francouzského útočníka, který je sice hrotový útočník, ale my tam nemáme koho dát, protože Lukine Antony je pořád zraněn. Ale neustále, ještě asi dlouho bude. No, stejně jako Rafael Varane po tom zápasu proti Southamptonu, takže my můžeme jenom doufat, že se brzy Antony vrátí, protože už přestupové období skončilo a my nemáme pravého křídelníka, vlastně ani pravého záložníka, takže to je naše největší slabina v tuto chvíli. Teď pozor na Gibse Whitea, ale první zákrok německého golmana Manuela Neuera, který nahradil v naší kariéře. Krásný pás, ale bohužel kapku delší, Kubo. Tak to jsem nečekal, to byl jako záměr. Ano, byl. Já jsem ti tam viděl. Ty kráso, tak Manuel Neuer teda na to kvůli tomu jeho zranění. Se říkalo, že on nemůže kopat míč tak, jak by se prostě mělo, nemá takovou sílu v té noze, ale teď tu sílu měl, teď tu je Harry Kane a ten střílí a Kane dává na 1-0. Hráči rudých ďáblů se ujímají vedení v 26. minutce a anglický hrotový útočník Harry Kane se raduje, stejně jako Bruno Fernandes, Marcus Rashford a Luka Modrič. Krásná akce, perfektní přihrávka, Harry Kane na nic nečekal. Když ta střela byla z velkého úhlu, tak krásné zamíření, Kubo. A Lukine, já se teď nejsem jistý, jestli Harry Kane je pravák nebo levák, ale jestli je to pravák, tak tady tu střelu dal levačkou nádherně a jeho slabší noha umí dávat góly stejně jako ta jeho silnější pravá. Takže 4 góly v 5 utkáních, Harry Kane. Není to žádný ořezávatko. To není, Lukine, to máš pravdu a velmi dobrý. Jak se říká, kauf, Lukine. A hlavně začátek zápasu. No, začátek mohl být lepší, ale měli jsme několik šancí, ale aspoň, že jsme se ujmuli toho úvodního vedení. A docela mě zajímá, jak je možné, že Nottingham je v tabulce před námi. Třeba nám to předvede v těch zbývajících minutkách tohoto zápasu. Teď tu je Anthony Martial, ten hledá centrem Rashforda a... To není, já jsem se tvoje golku. Já taky. A i náš trenér Jaroslav Šilhavý si myslel, že Marcus Rashford, anglický záložník, hlavičkoval do branky, ale Lukine, bohužel to nebylo. Bylo to těsně vedle. Ano, ano, teď tu je Nyaghaté, Lodi, takového Martial, ten to udělal velmi dobře, tento zkušený francouzský útočník, Bruno Fernandes, Luka Modrič, ten si stahuje a technicky střílí a Keylor Navas neměl problém s touto střelou, protože Luka Modrič to měl na slabší nohu, ale i tak střela jako střela, to se počítá, Rashford, teď Harry Kane a fauly na Kanea, budeme mít standardku a... To je dlouho nebylo, Kubo. Doufám, že ji budu kopat, já bych si zkusil kopat standardku, protože jsem to ještě snad v naší kariéře jsme nedali gol ze standardky. Ne, to budu určitě já, nebudeš mít to štěstí. Ale dali jsme gol Lukine s Marcelem Sabitzerem proti nějakému týmu, nejsem si jistý, co to bylo, ale tady to není na střelu Lukine, takže rozehrajeme nakrátko. Teď to je Bruno Fernandes, ten to zkusil vzít na sebe, ale trafil jenom nohu Diala, který teď vyváží míč do poloviny hřiště. A teď pozor na Morgana Gibse-Whitea, nejzkušnějšího mladého hráče v řadách Nottingham Forest. A teď dobrý pas na Harryho Kanea, Harry Kane jde znovu do úniku, Kane to bere na no sebe. No to mě kvůli. Co to bylo? Teď jsem chtěl potvrdit to, co jsem říkal, že Harry Kane má skvělou levačku, ale trošku víc jsem to přestřelil. Jsme si 50-50 vyrovnaný dneska. Jsme si 50-50, no, ale já aspoň, že jsem skóroval 1-0, ale Luka Modrič a Kane, dvě šance, ale pořád vedeme 1-0. Ale kvůli to nic neznamená, za chvíli končí první polovina, my pojďme do druhé poloviny stát s tím jednogólovým náskokem a snad se nám to ještě podaří zvětšit ten náskok. Doufám, že ano, Luky, nevěřím v to, teď to je Kouyaté, Mangala, teď Morgan Gibbs-White a teď naštěstí, že výborně zapracoval Sergio Ramos v naší obraně, ale znovu Morgan Gibbs-White a teď Rudias a je tu střela a Manuel Neuer si výborně pohlídal úhel
a zlikvidoval tuto nebezpečnou akci fotbalistů Nottingham Forest, teď Casemiro, a ten už je unaven Lukine, což znamená, že bude muset provést nějaké střídání, střely 6-2 v náš prospěch. Lukine, nahrávám ti to tam, pojď si, Walker, ten má dobrou možnost, teď můžeš posílat centr, ale ten končí jen v náručí golmana Keylora Navase. A hráči Unitedu si pořád udrží míč na svých kopačkách, Fernandes. Ten chtěl pravděpodobně střílet, ale došlo tam k nějakému skluzu, ale přesně v tom bodu, kdy jsem chtěl vystřelit, tak jsem dostal skluz. Ano, ale nejedná se naštěstí o faul, teď Diallo. Jinak, Lukine, co jsme se tak dívali na ten kalendář, tak jsme na nějaké 7., 8. pozici. A za náma jsou týmy, jako je Manchester City, Chelsea, Arsenal. A týmy jako Nottingham Forest, Newcastle, Norwich City jsou před náma. A což tak nebejvá, že jo? Což tak nebejvá, tak já doufám, že tady aspoň budeme brát 3 body proti Nottinghamu. Protože Manuel Neuer po první třetince může být na sebe pyšný, má přes takové 2-3 zákroky a myslím si, že velmi povedený vstup do tohoto utkání. I když jsme měli šance, Lukinem, aspoň těch 3-0 bychom museli, měli vyhrát, aby jsme si jednak spravili reputaci proti Liverpoolu, ale myslím si, že se tím není za co se stydět. Vedeme 1-0 a na Lukine, tady to je Keylor Navas, zkušený kostarický golman, stejně jako bratři Brian Ruiz a Victor Ruiz, kteří taky hráli za Kostariku. A chceš provést nějaké střídání? Můžeme provést, abych to viděl, Lukine, na Casemira, který nemá už moc síly. A zkusil bych tam dát, Lukine, Adama Hloška. Zkusíme, dlouho vlastně nebyl ve formaci. Dlouho nebyl, akorát on není není defenzivní záložník, má tam vykřičník červený, ale já věřím tomu, že si s tou pozicí poradí. Přesně tak, Lukine, rozehráváme, začíná nám druhý poločas a hráči Manchester United teď hned přišli o míč, teď to je Rui Díaz, ale výborně zapracoval Ramos ve spolupráci s Lukem Showem, Harry Kane, ten krásně přinechal Modričovi, pořád Luka Modrič, ten to bere na sebe znalky Modrič, ale... Tak my se vám s Kubou mluváme, ale dneska nám baterky bohužel neslouží, byli jsme na nákupu jenom u Vietnamců a ty neměli moc kvalitní. Ale Kubo, tak už jsme ale zpátky a budeme se věnovat zbytku tohoto utkání. Teď tu je znovu Luka Modrič, který ale po té jeho neúspěšné střele byl obran o míč a Fowler teď nahrává Dialovi. Teď tu je Rui Díaz, ten přenechává Morganu Gibbs-Whiteovi, ale perfektní obranný zákrok od Kyla Walkera. Lukinen Martial si nabíhá. Ale trefil jsme jenom kopačku, ale pojď si, to vypadá zajímavě. Martial, ten zasekává a hledá centrem Kanea, Lukine, škoda, že se nedostal k lepšímu zakončení. Teď to je opět Morgan Gibbs-White, ten Lukine zatím má velice rychlé nohy v tomto utkání, snaží se hledat nějaké šance, ale zatím nějakou drsnější akci neprověřili našeho golmana Manuela Neuera a za to jsem jediný rád, protože i když je to taková legenda, tak pořád může přijít jedna střela, která může končit. Ta střela byla pěkná, ano. Škoda, že byla tak přizvihnutá. Naštěstí pro nás. Pro nás, ano. Takže Manuel Neuer rozehrává a Lukine Niakhaté je zraněn v řadách svého týmu Nottingham Forest, takže jedná se o záložníka svého týmu. Takže my jsme rádi, že to není další náš fotbalista, teď pozor na Rui Díaze a takového Milan Škriniar, ale Neuerovi vypadnul míč, ale naštěstí ho udržel a přepsal si další zákrok a Neuer Lukine má na svém kontě jedno čisté konto. Po tom jeho úvodním zápasu, jak začínal, po tom, co jsme ho přivedli. To je největší ta motivace vlastně, když první zápas máte a hned ho vyhrajete ještě k tomu s čistým kontem, Kuba. To ano, přesně tak. Manuel Neuer zatím perfektní práci předvádí a doufejme, že mu to budeme moci nějak oplatit. Ty jeho zákroky, kterými nás drží Lukine. Aspoň má větší plat, než jaký chtěl. No to jo. Za hubičku takovou. No, trošku jsme mu přidali, no ale jenom fakt pokapány. A teď pozor na tento útok, ale Adam Hložek se vrátil na pozici a obral o míč fotbalisty Nottingham Forest a tady Lukine, Anthony Martial se dostal do autu. Teďka jsem ti tam nabíhal, Kubo, bohužel si mě nevšiml. Je to střídání Lukine, Habib Diallo bude střídán a nahrazen Taibem Awoniyim, který se pokusí změnit, dodat chemii Nottinghamu a snad neúspěšně. Minimálně vyrovnat tento zápas. A Lukine, ta druhá třetinka si myslím, že je taková... Polovina, nehrám hokej zase. Polovina, že je Lukine taková ve prospěch Nottinghamu. Naštěstí se jedná o offside. Nemůžeme ani dostat tak nějak za tu půlku, jestli jsme měli nějakou jednu střelu možná. Mm-hmm, to byla ta Modričova, než se vybily baterky. Tady jednoznačný offside, Lukine. A my budeme tedy rozehrávat z naší obrany. Milan Škrňár nahrává
Nepřesně. Avonímu, který je v soupeřově týmu, teď to je Modrič, nahrávka na Harryho Kanea. Lukine, teď to bude nádherný pas. Rashford, posílej. Pozdě všechno. Sergej Aurier, Lukine, další francouzský obránce, který hájí řady Nottinghamu Forest, ale teď dobrý pas na Kanea. Lukine, pojď si střílej. Ne, bohužel tam nebyl to faul možná nakonec. Já jsem ani nevystřelil snad normálně. Možná mi to přišlo, že tě tam prostě kopnul ze zadu, no. Ale možná se tam jenom škobrtnul. Luka Modrič v šanci, ten to bere na sebe opět z dálky. Modrič, ale na vás žádný problém pro tohoto kostarického golmana. A Modrič a dnes Lukine už tak třetí střela. A Lukin to taky bere na sebe, ale je to... Není to, co si děláš srandu. Já už taky myslím, že to je gol, on tak vypadalo, ale trefil se jenom... Boční síť Lukine, Orel Mangala, John Mušelovi. Dobrá střela, to byl Hložek, myslím, kdo to pálil zrovna. Adam Hložek se s tím nemazal, prostě to vzal na sebe a perfektní. My se dneska víckrát radujeme, než dáme gólu. Už po druhý, Lukine. Ale nevypadá to, Lukine, že máme nějakou šanci udržet si ten jednogólový náskok. Doufejme, že se mýlim. Teď to je John Mušelovi, ten nahrává Avonimu, ale výborně, znovu Kyle Walker, ten to opět bere na sebe, hledá Martiala. Anthony Martial si krásně prošel, pořád Martial, Lukine, nahrávka. Všechno pozdě, Kubo, všechno pozdě. No, ale nikdo se mi tam nenabíhal. Já jsem byl na centr na druhé straně, ale... To byl, ale ty centry mi nevycházejí. Každopádně je tu opět Shelby, který před chvilkou přišel do tohoto zápasu jako náhradník, Lukine Fernandes. Ten dobře nahrál na Harryho Kanea, Kane to bere znovu na sebe a výborný na vás, Lukine, skvělý zákrok. A teď jsme bohužel přišli o míč, ale Harry Kane, Lukine, dnes perfektní práce. Se dostáváme do těch akcí v druhé polovině. No, ale končí nám za chvíli zápas. A teď tam jeden hráč na Nottinghamu leží znovu v bolesti na trávníku. Perfektní práce, znovu Kyle Walker, perfektní kličky. Tak co vymyslíš, Lukine, teď? No, já právě nevím. Můžeš to nahrát někomu a Lukine střílej, Martial, ale výborný na vás. A ještě to hráči Nottingham udrželi ve hře, ten míč. Teď tu je znovu nahrávka na Modriče. Modrič, Lukine! Já jsem vystřelil a udělal nějakou Rotejra kličku zas. Lukine! To byl míč Rotejra pravej. A pozor, jeden hráč Nottinghamu. Lukine, jedná se myslím o Gibbs Whitea zrovna. Bylo to do očí nebo do nohy? Morgan Gibbs White, Lukine, jak jsem o něm mluvil na začátku, tak teď v bolesti leží na trávníku. Sudí mu tam pomáhá jeho spoluhráči Sergej Aurier z francouzský obránce. Tady se s Hložkem srazil, možná to byl faul. Ale Lukine, tady to nebyl hezký hit od tebe. Bohužel, měl si toho všiml taky rozhodčí, že jo? To by mě potrestali třeba, ale... Nicméně, abychom se vrátili k akci, Lukine, tři akce s Modričem si měl tutovky, zahodil si je. No, nejenom já. Já jsem zahodil jednu s Kanem, no, ale ty si zahodil tři s Modričem, ale je tu Škriňár, Harry Kane a z Lukine, teď to naprav, Harry Kane, do znovu do úniku, Harry Kane, vystřel, je to tam. Kudo, já jsem chtěl na jistotu. Tak aspoň si spravil reputaci v 87. minutce, Harry Kane si připisuje druhý gól a Manchester United vydává na 2-0. Nádherná střela, ta byla umístěna, tak líp už to trefit než to Lukine k té levý tyčce dolů. Keylor na vás se jenom dívá na své spoluhráče, kde byla ta obrana, nechali jste tam Harryho Kanea, aby si mohl běžet. A umožnil ten druhý gól Lukine u míče Danilo, teď Aurier, takového anglického obránce Luke Shaw, ale Aurier si přes něj prošel a teď je tu center a naštěstí, že hráči Nottinghamu jsou dezorientovaní, ale... Výborný noher, pána boha. Při noherovi teď Lukine stojí všichni fotbaloví bohové. A noher teď Lukine bude mít možná čisté konto, již druhé. Ale já díky tomuto, protože to bylo neskutečné. Manuel Neuer to vyrazil, ale odrazilo se to do tyčky jenom. A od tyčky Lukine se to odrazilo k Neuerovi do náručí. Teď to je každopádně Harry Kane, ale už nemá rychlost, ještě jsem chtěl zaseknout. Ale už jsem neměl fakt rychlost a tady to výkopem končí tento zápas mezi Manchester United a Nottingham Forest, kde jsme vyhráli 2-0. Přesvědčivý výkon, Lukine. Nadšený Jaroslav Šilhavý. Trenéři obou týmů si tady podali ruce. Naši obránci, perfektní práce, Lukine, Kyle Walker, skvělý výkon, Harry Kane, Modrič, Neuer, má čisté konto. Já tomuto zápasu nemám co vytknout, kluky. Parádní zápas. Oproti Liverpoolu si myslím, že jsme se zlepšili, že jsme si napravili tu chuť hlavně našim fanouškům a Lukine, jenom co mě mrzí, že jsme měli těch šancí, ještě tak ty tři góly tam padnout mohly, to byly tutovky, ale vyhráli jsme, nikdo už se neptá, jaké to skóre bylo,
tak se pojďme ještě podívat na konečné statistiky toho utkání. Můžeme vidět, Lukine střelit 13-6, jednoznačná převaha našeho týmu. Pojďme si dát ještě rozhovor po zápase s naším trenérem Jaroslavem Šilhavým. A jsem zvědavý, Lukine, jak jsme se posunuli, no, jestli už budeme aspoň na takové páté pozici. Dva góly a na vítězství, Kane byl dnes za hrdinu, co na to říkáte? No, tak co bychom na to mohli říct, že jo, Kubo? No. Tak jako, že by... Já bych řekl, Kine, že celkově skvělý výkon, taky bych to dal. Harry Kane sice měl ty dobré úniky, ale perfektní třeba Luka Modrič, který se tam výborně prosazoval, hledal skvělými nahrávkami tady ty možnosti a měl i dobré střely. Škoda, že jsme mu nedopřali nějaký ten gól. Pochybovali jste o vítězství. Já jsem v jednu chvíli jsem v té 70. minuce, když to bylo 1-0, pochyboval, že Nottingham se do toho dostane, ale co se dá dělat? Marcel pokračuje v výborných výkonech, jak velká spokojenost panuje s jeho dnešním výkonem. Já co mu mám dát, no. Musí v tom pokračovat. Musí se udržet vlastně místo. Přesně tak. Musí podávat stabilní výkony. Protože je to hrotňák, kluky, a máme tam Dušana Vlahoviče a máme tam Harryho Kanea. A jestli se chce dostat na jejich místo, tak bude muset opravdu zabrat. Lukine, ještě se tady podíváme na tabulku a jak můžete vidět, tak jsme na 6. pozici a Nottingham Forest je se stejným počtem bodů pod náma, ale máme lepší skóre. Manchester City, Tottenham, Chelsea, podívej, všichni pod náma, Lukine. Na první místě, kdo? Liverpool a Leicester City, Newcastle, Aston Villa překvapivě, ale my se sami teď partit rozloučíme a ještě tedy můžete tam do komentářů napsat, jestli máme přímo tu reprezentační nabídku, aby jsme trénovali chorvatský fotbalový tým. Myslím, že chorvatský fotbalový tým stojí za to, ale kdo ví, jestli nám přijde i nabídka na Česko. To si myslím, že jo, Češi jsou horší než Chorvati, takže si myslím, že nám ta nabídka přijde. Nicméně, pokud se video líbilo, tak budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu a už se mějte krásně, tak ahoj. Děkujeme, ahoj.